Ale školu, zapálili ještě k tomu, ať můžeme konečně domů. Taky bych nejradši domů, nebo si dojel na vodu, chytil si nějakou rybu, hezte, porej bazuku. Lesko postavit si Minecraft školu, plnou youtuberů, bez úkolů, jenom o Minecraftu. Škola, kde není matika, jenom kolik je stack plus stack. Nemuset chodit do školy, sedět si doma a hrát Minecraft. Lesko postavit si Minecraft školu, plnou youtuberů, bez úkolů, jenom o Minecraftu. Škola, kde není matika, jenom kolik je stack plus stack. Nemuset chodit do školy, sedět si doma a hrát Minecraft. Fakt vůbec nevím, jak správně těžit, jak správně přežít, jak vlastně hrát. Teďka nevím, vím, že se naučím, ke všemu pomůže mi Minecraft škola. Souhlasím s tím, jak řekl Trospy.